rozpožívám loklady, jo, barva, pojďte tady ke stavě na bok. Ty ruce, jo, podél těla krajně vidím, jo, takhle, takhle budou ty ruce, jo. Máte sebe nějaký zbraně, nějaký jehly, nějaký nůž nebo něco? Jehlu máte jenom, jo? Ty nechte u těla ty ruky, jo? Nechte v klidu těla, ale buďte otočení směrem k té výloze, jo? Jo, odpovídáte popisu osobám, které jsou hledané policií České republiky, jo, ze zvlášť závažného trestného činu. Takže v klidu stůjte tady a vyčkejte, jo?